Přeji vám příjemný večer. U mikrofonu Tomáš Hovořil, Forex Trader, a vítám vás na počátku nového obchodního týdne. Mnoho mých přátel, kamarádů a také traderů a známých a klientů mi vyčítá, že se příliš moc politicky neangažuji, že jsem v pohodě a že je mi to jedno a že to vůbec řešit nemusím. A pravda je, že tomu tak dlouho bylo. Bylo tomu prakticky tak pořád, ale musím vám říct si jednu věc. Včera jsem tam byl. A byl to teda velký masakr, šel z toho mráz po zádech a něco tak velkého jsem tady u nás v Praze ještě nezažil a bylo tam taky hodně motýlů. Já jsem se tam musel jít postavit taky, protože to, co se děje v poslední době, se mi nelíbí a ač jsem nic nepokřikoval, jenom jsem tam tak stál, tak jsem chtěl svojí přítomností vyjádřit nesouhlas s něčím a souhlas s něčím jiným. Takže pokud jste tam byli taky, tak super. Jinak dneska jsem se chtěl s vámi bavit o měnovém páru euro-dolaru, protože vypadá přímo skvěle. Pojďme se na něj podívat ze všech možných stran a uvážit, co by s euro-dolarem mohlo být v příštích dnech, v tomto týdnu, na konci tohoto měsíce června, protože už jsme v jeho čtvrtém týdnu. Tak, my jsme se o něm trošičku bavili už v minulém týdnu a týdnu předminulém, stejně jako o libře, kde jsem samozřejmě navrhoval longy, navrhoval jsem to, že tyto dva měnové páry spolu se zlatem, ale zlato bylo poměrně vysoko, tak tyto dva měnové páry nacházely nějaká svoje dna. Například euro-dolar, a pojďme kreslit, nabízel už dlouhodobě onu situaci trojitého dna, což samo o sobě je dobrá jakási startovní pozice nebo dobrý základní kámen tady toho měnového páru. Také jsme se bavili o tom, že ač na této úrovni ten trh to takzvaně zabetonoval do trojitého dna, což je vždycky dobrá informace, tak na další úrovni po cestě to vlastně zabetonoval do dalšího, ne trojitého dna, ale já říkám tři ruce a tři nohy. Takže tady vlastně první ruka, druhá ruka, třetí ruka, vlastně sešli jsme se tady, podali jsme si doslova ruce na stejném měnovém kurzu a tři nohy, to je jako dobrý základ. Navíc tady ten flip, ta flipovka, která tady byla, pokud budeme uvažovat teda celou tady tu úroveň, tak byla dobrá v tom, že přišel teda engulfing a asi jsem nevěřil v takhle silné pohyby během pouhých dvou dnů nebo tří dnů, spíš dvou, které vlastně vyslali to euro okamžitě střelbitě a rychle nahoru. Trošku tam do toho promlouvali, promítali se do toho zprávy, protože minulý týden jsme měli opravdu plný ekonomický kalendář. Nicméně vzali jsme to hodně hopem. A mně se teď to euro vlastně pořád líbí. Jenom vám chci přinést zprávu o tom, že se mi pořád líbí a chci vám ukázat vychytávky, které jsou na vysokých timeframech. Tak například weekly je perfektní, protože weekly sám o sobě si tady celou dobu vykresloval a my jsme o tom celou dobu tak jako reportovali tady tuto doslova klínovou situaci. A já už jsem vám tady kreslil mnohokrát, a když máte klínovou situaci, která míří spíše směrem dolů, tak samozřejmě cena se v ní nějakým způsobem pohybuje a když má ten klín takto klesající nebo klesavý charakter, tak spíš než výstřel té ceny směrem dolů tímhletím způsobem, tak má spíš tendenci udělat tohle. A má většinou tendenci dojít si někam k svému nejvyššímu bodu, který je zhruba tady. Takže to asi tak trošku vyjadřuje, co bych momentálně čekal od eurodolaru ve světle toho, že i velmi silně roste právě zlato, které konečně koncem minulého týdne, a jsem velmi rád, že vám to můžu říct, protože o tom jsme se tady taky bavili, konečně udělal ten velký breakout přes 1360 a už je prostě někde
v nebesích, je prostě nahoře a drží se tam, seče toho loket a pořád se tam drží a dneska tam zase probourával nějaký lokální rezistence a je prostě silný. Ty kovy jsou teďkom silný a to euro na to musí reagovat, to euro s tím prostě koreluje. No a tím pádem momentálně u toho eurodolaru se dá s nějakou pravděpodobností, a je to můj názor, očekávat tento pohyb s tím, že ten základ tady je fajn v tom, že tady právě je onen clean, který je breaknutý nahoru, ale on není breaknutý tak jako ledajak. On je breaknutý doslova, když to, no, to je moc. Když to přizumujeme, tak on je breaknutý takovým způsobem, že vlastně tady je ta dolní část, tady někde je ta horní část, takže ta cena tam v podstatě, jak jsem kreslil předtím, čistě teoreticky, takovýmhle způsobem nějak poskakovala. A teď breaknul vlastně rovnou dvojím engulfingem. Eng, prostě dvakrát. Takže to je samo o sobě jako dobrý a líbí se mi to. A pardon, a to, co to posiluje, ještě je samozřejmě monthly. To je jako taky dobrá informace zase. Je to informace, kterou tady řešíme už měsíce doslova, protože o tomhle flipu už se bavíme, mně se chce říct od nepaměti. Tady je první bod, druhý bod, třetí bod, čtvrtý bod. První dva body, což byly jakoby nějaká hranice neku tady toho zase trojitýho dna, zase opět. Tady byl nějaký první flip s nějakým stárem, to se hned otočilo a teďkom je druhý flip a vždycky je dobrý, když je druhý. Vždycky je dobrý, když je něco po druhý, protože většinou ty první signály, jak víme, moc nefungují, ty druhý už mají trošku větší šanci, proto tomu dávám tu šanci. A myslím si, že tady na tom dvojím flipu star eng se něco prostě bude dít a upřímně řečeno se mi zdá, že toho místa je tady fakt dost a radši to nebudu ani měřit, protože to bude opravdu hodně bodů. Ne, změřím to. 1200 pips. to je fakt jako opravdu hodně. Takže takový je obraz na monthly, měsíčním, takový je obraz na weekly, je to v korespondenci. Takový obraz na daily, to je prostě nádherný obrat, tohle je prostě nádherný znak obratu. H4 vypadá nějak a H1 vypadá takhle. Je pravda, že na té H1 si ještě možná počkáme, protože kdybych kreslil trendovou linku, pardon, jenom tady změním barvu z black do yellow, tak to vypadá takhle. Ostřejší asi nemá smysl kreslit. Nějaká vodorovná mi přijde, že tady je až tady, 13-15, jinak tady momentálně dneska jí nenajdeme. Takže bude asi chvilku trvat, než se k nějaké tendence dobéřeme, protože si myslím, že tady ještě ten drive bude. Nicméně, až se k ní dobéřeme, bude to asi zajímavý resp tady z té H4, možná koukám, že by se to dalo i posunout na 1.1350, no, 1.1345 si myslím něco takového. Takže tohle je takový nějaký místo, kde já osobně určitě budu chtít něco dělat, takže euro vypadá strašně fajn. Ostatní páry s váma řeším samozřejmě na dnešní analýze, kterou vám posílám za okamžik, takže se můžete těšit. A ještě bych vám rád ukázal to zlato, protože to je prostě něco, co jsme tady předpovídali už měsíce nebo týdny. A fakt se to vyplnilo, jo. To prostě mám vždycky nejradši, když to pak můžu ukázat. No prostě, o čem jsme se nebavili, že? Tak my jsme se bavili tady doslova o té obrácené střeše, takže vlastně takto a potom jsme si kreslili takto nějak, tímhletím způsobem. Tady jsme se ukazovali, že je to jak ten dům, že jo, který to má samozřejmě takhle, protože ten dům není obráceně a je to tady jakoby obrácený styl. Takhle nějak. No a že bude break, jo. A ta cena se tady na to trošičku hodně nadechovala, připravovala a tak podobně. A ten break je prostě mocnej. A momentálně si myslím, že to zlato to jen tak rychle nevzdá, protože ono má vlastně nějakou přitahovačku až někde tady v té zóně a je teprve ani ne na půl cesty. Takže si myslím, že bude také zajímavé. Ale také si na druhou stranu myslím, že tam teďkom bude pořád pokračovat nějaký to mocný přitahování. A je otázkou, jestli na vstupních timeframech, pokud to máte jako já, že prostě vstupujete třeba na H1 nebo na nějakém podobném timeframeu, tak to prostě bude těžký teďkom už tam nějak jako přionačovat, jo? Protože tady už fakt
No, s tou trendinkou tady už jsme prostě jakoby vysoko a asi bych čekal osobně, co se bude udávat teď tady, to znamená 1410, potenciálně i by se dalo uvažovat o 1400, protože 1400 kulaté číslo a ty odrazy tady také byly, takže to jsou prostě všechno zajímavé páry, zajímavé věci, které se momentálně dějí v čele s euro dolarem, který prostě se chová fakt z mýho pohledu zajímavě a je to jeden z několika párů, který mě teďkom hodně zajímají. Ty další vám povím za chviličku právě v analýze. Mějte krásný večer. Zítra se vám přihlásím pravděpodobně znova. Podíváme se ještě na nějaký jiný pár. A jak říkám, jsme na počátku nového obchodního týdne, tak obchodujte dobře, ať vám to vyjde v tomto posledním týdnu v červnu, ať si ten červen ještě dolepšíte, vylepšíte, změníte. Mějte se krásně.